Tak Chris Natáška, účastník semifinálové vlastně pyramidy o titul těžké váhy, oktagonu, historicky první titul. Co to pro tebe vůbec znamená být v této pyramidě? Tak je to určitě také vyznamenání po tolkých rokách těžkých bojů, jaké jsem spradol, také to by bylo super ukončení kariéry, keby se mi podarilo vlastně dosáhnout toho dospělého konce. A děkuji organizátorům, že si na mě vzpomenuli, že ještě dali mi tu příležitost. Tak doufám, že ji využijem. Aspoň při nejmenším urobím dobré zápasy. A co říkáš vůbec na soupeře? Samozřejmě super, určitě ví aj o mojich kvalitách a nedostatkách, takisto aj my jsme pracovali na tým jeho kvality a nedostatky. Doufám, že dajak hlavně bude dobrý zápas a nech vyhrá ten lepší. Ale že by hlavně sa nikomu tež nic nestalo, že jaké vážné zranění. To by bylo moje přání na tento deň zajtrajší. My se vlastně tady nedočkáme té druhé semifinálové dvojice kvůli zraněním, ale koho bys typoval na výhru, případně Cverna, Dittrich? Tak v tým športe je to ťažké typovať na výhru. Môže stať sa okamih a je to všetko predželané, celý zápas. Ale taký tichý tušenie mal bym na Cvernu. Že keď a mal... je Cverna ten, s kým by ses chtěl potkať ve finále? Tak to je taký malý môj sen, že by sme ešte možno raz sa stretli v tým finále, ale mluvím, ku tomu je zdaleka cesta. Zajtrajšok ukáže, či mám na to, či nemám. Dobře, uvidíme zítra. Díky. Ďakujem. Thank you.